Právě se nacházíme na místě, které je místními obyvateli spojováno s nevysvětlitelnými jevy. U této skály jsou nejčastěji vidět paranormální jevy. Podle místních pověstí se zde, v těchto místech, konaly nejrůznější rituály a popravy. Popravy se údajně konaly přesně o půlnoci. Někdy zde místními obyvateli byly dokonce viděny stíny nejrůznějších postav. Proto jsme se zeptali místních obyvatel. Co jste viděli u místní skály? Tak občas jsou tam slyšet zvláštní zvuky. Co například? Párkrát jsme tam slyšeli sténání a křik. Možná to s tím nesouvisí, ale viděli jsme tam i zvláštní světla. Co za světlo? Občasné záblesky, jako kdyby světlo pochodní odrážené v ostří meče. Co jsi viděl u místní skály? No, několikrát jsem tam byl, ale neodpovážil jsem se tam nikdy v noci, je to příliš nebezpečné a nikdy tam zahlídnu nějaké obrysy postav. A co si o tom myslíš? Se skupení těchto postav bylo jako, vypadalo to jako chystání na popravu. Zkoušel jste tam někdy přenocovat? Na toto místo jsem se nikdy neodvážil, ale párkrát jsem přenocoval ze zvědavosti blízko skály v lese. A zahlédl jste tam něco? Nic, snad jen světlo z podchodní, za to jsem ale slyšel zvláštní z řeky. A mohlo by to nějak souviset s historií tohoto místa a s údajnými krvavými popravami? Myslím, že ano. Nadal jsem v místní kronice. Našel jsem záznam, který poukazuje na zdejšího zámeckého pána. Byl neskválně proslaven svou krutostí. Takový tepeš Drákula našeho města. A čím se pak zapsal do kroniky? Zajisté popravami? Popravujeme na stovky nevinných lidí a koluje pověst, že po smrti nenajde klid a dokud se nevykoupí ze svých hříchů. A na upomínku toho musí trpět každou noc. Počkejte, jak trpět každou noc? Každou noc je znova popraven, dokud se nevykoupí. Proto si myslím, že by zvuky a světlo z podchodí mělo souviset. To by nám mohlo pomoci v dalším pátrání. Děkujeme moc. Zajímavé místo. Zajímavé, kolik pečáků se tady stálo. Podle toho, co říkali ti místní lidi tady, tak se tady dějí hodně divné věci teda. A tak bychom toho zažili spoustu, že? Jo. Rozhodli jsme se tu přespat. Chvíli budeme vyčkávat. Jsem moc nesmál, jako kdo ví, co nás tady čeká dneska. Když se podíváš, krásná temná noc. V
tuhle dobu vstávají. No, tak jak to vlastně zvládne, ne? No. Kolik hodin? 11:30. Za chvilku to vypukne. Tak my to jdeme obejít s termokamerou. Tak. Jo, běžte, my to tady pohlídáme. Slyšíš to? Co? Už ty zvuky ještě říkám. Co, už chytáš skýzu? Ze strachu? Počkej, ale fakt, já jsem teďka... Já jsem na horších místech. Já jsem teďka taky něco zaslechl. No, třeba to budou... Třeba to budou oni dva. Dár, chlapi. Dár. Neslyšeli jste něco? No, slyšeli jsme nějaké zvuky, ale vy jste točili kde vlastně, na kterém místě? My jsme byli tady kousek. Aha. No, my jsme to slyšeli z druhé strany. Kurňa, takže to vypadá, že to už začíná. My jsme to slyšeli tady kousek od nás, takže jste si z nás dělali srandu nebo co? Ne, my jsme byli úplně na druhé straně. Tak jdeme. Tak uvidíme ještě, co se stane, no. Uvidíme. Hej, neslyšíte na mě, co? Hej, teď já se dopiju, jestli něco, jo? Jo, běž. A dávej pozor. Už teď zahry. Jo. Hej, nic tam není. Nic tam není. No vidíš, říkal jsem toho. Tak co jsme to teda slyšeli? Já nevím. Pojďme to ještě jednou zkontrolovat s termokamerou. Jo, pojďme. Hej, co? Jen tu lidi způsobili. Koukněte na to, pojď. Tam. Tam jíze. Tyhle, fakt nic. Můžete zkontrolovat kamery. Okay. Je všechno v pohodě. Zatím se můžete podívat na záběry z té kamery. Jensku, počkej, tam něco bylo, tak vezmi si nůž. Zkusím to zastavit a ještě jednou přehrát. Slyšíte to? Tyhle tam fakt něco je, zkusím to zasvědět. Teď? Jo, už se slyším. Jo, já taky. Něco jsme zaslechli. Ty vole, já se bojím. Pojďme to prozkoumat. Tady máte vysílačky. Jo, podíváme se, co se vlastně děje. My půjdeme spolu, jo? Jo. Jdem. Tak jo. Slyšíš mě? Ano, slyším. Okej, jdem. Jensku, slyšíme se? Hej, ozvěte se, tady se něco děje. Ty vole, zdraví!